Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Minulý útok byl docela dost úspěšný. No, úspěšný. Jako byl, no, vyhráli jsme, tak to je úspěch, ne? To počítám jako úspěch. To, že jsme přišli o skoro celou armádu, to je věc jiná. Naštěstí jsme nepřišli o regimenty. Hnusák Pukavec tady nepřišel o žádný regiment, což je naprosto skvělý, ani o žádný z vašich regimentů. Palcát zlomený zub, který se vyznamenal neskutečným způsobem v boji, ale neskutečným, to je mlátička, to je mašina, 193 trpaslíků zabil, to je palcát zlomený zub, postrach všech trpaslíků. Pohroma z Dok Karas. Všechna přízviska, tak ten možná nějaký regiment ztratil, nevím, ty lužičníci teda, ty se taky vyznamenovali tam, který vlastně šli jim dozad. No, teďka co tady máme za události, musíme pokračovat, rozpuštění armády, to jsme, ano, to jsme rozpustili, to bylo víceméně k ničemu, protože nepotřebujeme tolik vůdců. Bitva o Dok Karas, ano, a vyrabovali jsme nepřátelské sídlo, výborně, získali jsme zase nějaké penízky, zlaťáky, abychom mohli teda ještě přežívat, protože jsme v mínusu a mínus není nikdy dobrý, zvlášť u orků, u zelenokožců, protože nám to pak docela značně snižuje armádu. No, my teďka můžeme za 3200, máme přebytek konečně máme peníze taky. Teď otázka, jestli to fakt zaplatit nebo ne, protože my přijdeme o docela dost. Jak jsme na tom? Ještě já než to odkliknu, já bych to chtěl postavit, ale oni nám budou zase růst náklady, že jo, na vojsko. Počkej, nájezdy. My můžeme nájezd ničit. No jo, jenže my potřebujeme prvé obnovit vojsko, no. To je problém. Pak můžeme udělat nájezd tady zase na jejich území nějaký, jak jsme na tom v diplomaci. Mě ty trpaslíci teďka teda už lezou na nervy trochu. My jsme je teda brutálně ale sejmuli. Doufám, že to byla jejich největší armáda. My jsme teďka hodně oslabení, tak snad na nás vysoké uzly, které jsou čtvrtý v pořadí síly. Sakryš. No, oni nám tady ničej tohle z toho hodně. Počkejte, co kdybychom, oni totiž některá ta sídla mají také budovy, které nám které nám přidávají peníze, že? Třeba jako tady, hromada lesklých krámů, generované příjmy 200 Karak Asgal, jenže tady je armáda, tahle armáda, ale Karak Asgal Ta rozhodně neporazí Karak Asgal. No, zase nebudem dělat frajery. Tady nemůžeme nic postavit. Další sídlo máme tady. Průsmyk smrti, to by se taky teoreticky mohlo ubránit, jenže pokud se tyhle armády spojí, tak to dobijou. První a postupně druhý. To je všechno, co máme. Průsmyk smrti, Karak Asgal. Tady už nic, to všechno patří nám tohle. Tohle provincie. Co tady ještě je? Tady jsou ještě tělnosti trpaslíci z Karak Azul. OK, a tady má další armádu. On má nějakou menší armádu. No, teď otázka, jestli se zasoustředit na ten jich a porazit ty vysoký uzly, což si myslím, že by byla chyba. Protože teď, když jsme dočista oslabili trpaslíky, tak by nebylo vůbec špatný zasadit jim nějaký finální úder. Já myslím, že stavět ještě nebudeme. A budeme rozdělovat body samozřejmě. Tak, goblinní velký šéf, železný namas. Máme krvavou čepel, on je teda, koukám na boj. Aha, vlka mu můžeme dát. Buď můžeme dát vlka, pavouka.
Hele, já mu dám vlka, já chci goblinního šéfa na vlkovi. O tom žádná. Ha, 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 ha. Hnusák pukavec, plíživá kudla, takže mu vylepšíme tenhle ten buff v podstatě. To určitě. Jo, počkej, kde to jsme přeskočili na zase na namase, tak dobrý. A tyto provinci má, které potřeba opravit. Jo, to vím, ale to teďka dělat nebudu. Tak, stane se něco, vysoké uzly útočí, jo, my tady máme totiž ale armádu poměrně, no, poměrně slabou už, zkusíme to vybojovat, kolik máme, dva regimenty poloviční, nevybojujeme ani kdybychom se, a oni mají ještě tohodle, to nevybojujeme, to necháme automaticky, rozhodná porážka, to je jasný, ten jejich, tenhle ten, víte, co náš samotnej palcát zmohl. Ztratili jsme průsmyk. Karak Asgalmorová voda. Dobře. Chaos. Neklid chaosu. Na severu se stahují bouřková mračna. Šíří se zvěstí, že barbarské kmeny žijící ve stínu chaosu přestali bojovat proti sobě navzájem, aby přilákali pozornost temných bohů a místo toho se spojují. Horda sající mízu chaosu roste a sílí. Zdá se, že je jen otázkou času, než se hráz protrne a příliv zmaru vyrazí kupředu, aby pohltil celý starý svět a zničil nebo postihl nákazou vše, co mu stojí v cestě. Seber své síly, napni válečnou tětivu, stavěj vysoké hradby, svolej pod své praporce válečníky a zakal je v žáru bitvy, abychom, až přijde čas, měli naději, že bouři přečkáme. Tak, chaos se chystá. My musíme... Počkej. Mi to tady hra... No proto, to byl zase nějaký bug, ty bláho. My máme kde hranice? My máme až tady hranice. No to je blbé, hele. Musíme snížit armádu. Orčí válečníci. Všechny tyhle ty orčí válečníky. Kolik to je? 30, 56, 60, to by stačilo, tak. 87, přesně, akorát. Kolik máte? 68, co? Máme po dvou takhle. A tyhle ty dáme, tři spojíme. To nám výrazně sníží náklady. Vaše regimenty, pánové, nechám bejt. I tyhle z ty jezdce, ty se teda vyznamenali, i když nemají žádnou hodnost, teda XPčka mají nízký. Oni byli úplně čerství, no, to je fakt. Oni byli úplně čerství, takže bohužel. My musíme získat zpátky železnou skálu. Ale tady to taky budeme muset spojit. Spojíme to do dvou regimentů. Ono nám to sice, takhle ještě spojíme, ono nám to sice ubere jakoby zkušený regimenty, ale já si teďka nemůžu dovolit úplně být bez peněz. Postavíme tohle konečně. Tak. Morová voda, kde to furt je? Ježiš, co tady dělá tenhle trpajzlik? Počkej, ten jde na nás, my ale nejsme ve válce s nima. Trpaslíci. To nejsou trpaslíci, to je Karakazul. No, jasně, my nejsme ale ve válce s Karakazul. Karakazgal. Tenhle ten je v bezpečí. Průsmyk smrti, morová voda. Kde je morová voda? To je tohle? Ne. Ty jsou v přepadovém? Tábor nájezdníků. Mlžná hora. Mám já tady ještě nějaký, ty bláho? Něco, že o tom nevím? Nemám, že jo? Ne. Karakazgal. Valinža. Je zde nějaký přehled provincie? Tady. Jo, to je provincie Morová voda. Aha. Ty názvy. Dobrý.
nebudu opravovat. Mě zajímá, co ty trpajzlíci tam. Oni zabrali železnou skálu, no tak to ne, tak to ne. Ne, my tam nedojdeme, no to je, možná spojíme armády, hele. Možná spojíme armády příští kolo. Vyhlášení války vysoké uzly. Aha, vysoké uzly vyhlásili válku trpaslíkům. Možná bychom mohli spojit, možná bychom mohli uzavřít spojenectví s vysokými uzly teďka. Poslušnost 100, ty kráso, jak to. A minus 76. Ach jo. On tady verbuje nový ty. Novou armádu. Místní poslušnost, jasně hrozí, že vypukne povstání v morové vodě. Předpokládaná změna, tam je 91, sakra. Hurá za kořistí, jeden konkurenční kmen, naši potenciální spojenci nás požádal, abychom začali provádět nájezdy na území jejich nepřátel. Kořist si samozřejmě necháme a budeme mít u těchto chlapů dobré oko, brzy si je díky tomu podrobíme. Orčí klan krvavé ruky, no jo, jenže to jsou takový šupáci. Proveď nájezdy na oblast, která náleží některému z níže uvedených nepřátel této frakce. Poranční knížata, to ne, to je moc daleko, to je až tady. A vysoké uzly, no. Jako, teďka si dělat rozbroje s vysokými uzly, sice jsem s nima ve válce, ale nemusím je za každou cenu dráždit. To jako úplně se mi nechce. Ne, tak. Spojíme to asi, spojíme celou armádu. Můžeme i tohle? Tohle tam nemůžeme, protože ho vede hnusák pukavec. Aha. Ach tak. Sakryš. A... Proč je nemůžu vyměnit? Proč je nemůžu prohodit? Jo, jediný způsob, jak teďka udělat vlastně, to je, že všechny označím a přesunu je sem. Proč já nemůžu prohodit tyhle dva jenom? To by bylo tak jednodušší. Já bych tam chtěl mít oba, ale... No, hnusáka pukavce si asi... Ne, necháme ho pod velením... Necháme tu armádu pod velením palcáta zlomeného zubu, protože ten jako... I když možná, ne, možná to vyměníme a necháme to pod velením Grimgora, co? Grimgor bude asi lepší. Když Grimgor by mohl získat novou armádu. Ne, necháme to takhle. Ty běž. Ty bys mohl jít do Kragu. Pak a mohl bys začít třeba verbovat novou armádu. Kolik máme? Plus 80, to je málo. Co tady se staví? Tady se může stavět něco. Tady se může stavět. Ale perdlajs. Tenhle stavební systém mě fakt teda nenadchl. Myslím si, že v předchozích, úplně v těch předešlých, nemyslím Rome nebo Shoguna, ještě v těch dřívějších Total War sériích to bylo trošku líp udělaný. Co máme na výběr? Šéfův stán. Šefova chatrčna, tím přijdeme úplně goblín, toho nepotřebuju, toho už mám. Tady maximálně bych postavil hromadu lesklých kamenů, nebo krámů, protože to nám dá nějaký prašule. Tohle dělá co? Ne, tohle to dělá růst 20, rychlost doplňování ztrát jednotek plus 2%, to je hezký, no, já nevím, postavíme tohle, potřebujeme peníze, nemůžeme, ne, já si nemůžu dovolit udržet jako velkou armádu, to mě štve, že přece jenom jako ty zelený kůže, já potřebuju krapet větší armádu. Co já tady můžu udělat, aby ta poslušnost 1050 na opravu, 440, co to je tohle, co šéfův stan? Co dělá šéfův stan?
poslušnost. Snížení ty risky nákazy. Je potřeba zabít tyhle ty šmejdy, jenže abych zabil tyhle šmejdy, musím přejít přes tyhle šmejdy. A tyhle šmejdy, koukněte se, to jsou všechno super, super vylepšené jednotky. Asi o Karak Asgal přijdeme. Ty nám dává teda plus... No, investovat do toho nechci, o to stejně přijdeme. Necháme to takhle, budeme zase zpátky na Černém kragu Valině žalu. My musíme dobít zpátky železnou skálu. Minus 4 poslušnost. Jestli má někdo tipy na to, jak zvýšit poslušnost u zelených kůží, jsem jedno velké ucho, jsem s tím. Protože ta poslušnost je tady docela velký problém, jak tak sleduju. A docela mě to začíná štvát. No jasně, povstání, ještě je tam obléháno sídlo. Palcá zlomený zub, tomu klesá bojovnost. Já mu asi přidám armádu možná. Armáda, která mi bude nosit, protože se mužstvo místo toho serve mezi sebou. Aha. Počkej. On ale tam nedojde, co? Já mu nedám armádu, já nemám žádnou armádu, kterou bych mu dal. To je ten největší problém. Takže... Co s ním? Co s hrnidou z Dok Karazu? Můžu ho vykopnout? Já ho nepotřebuju teďka. Oh, aha. OK. Proč to mají takhle rozdělený? Ne, proč? Proč to děláte? Proč tady nabízíte předměty, který už máte? Sice to tam je zobrazený, ale jako... Oh, to je ten obsidiánový amulet. Já bych mu dal armádu, tyjo, ale... Když mu dáme armádu, kterou nemáme, co tady? Ježíš, tady se to začíná nějak formovat. Plus je tam obrana z města. Bude další velká bitva, železná skála, tam je... Tam nic není. Tam není žádná posádka. Sakra. Porte, Grimgore. To je globální. Shit. V tom žalu nic není. Místní, proto. Tak, co potřebujeme? Kolik je střelců? 87. Jich dáme dohromady. 68, to je zbytečný, to přijdeme o jednotky. Orčí válečníci, hele, ty můžeme s někým sloučit. S War Chief Defenders sloučíme. Akorát to trošku... To jméno jako... Ho flexibilita. No ty kráso. Ne. War Chief Defenders. Jo. A tady jsou ještě orčí válečníci. Sloučíme s krakskou gardou. Tak, se nám to slučuje. Takže potřebujeme, kolik máme regimentů? Máme jeden, budíš dva. Potřebujeme ještě nějaký regimenty pro orčí válečníky. Tohle je úplně zní zbytečný. 8 kol! To nemělo ani jeden kill. Ani jeden kill to nemělo. Nikoho to nezabilo. 144 zlaťáků mi to ubírá.
Pardon, ale vás rozpouštím, to je úplně zbytečná jednotka. Střelce. Střelce, možná jednu střeleckou jednotku, dva orčí regimenty a jednoho jezdeckýho. Takže dva orky, jedny střelce, jedny jezdce. Už jenom tři, tak takhle. Ano, to stejně bude trvat. Děláme v příštím kole, když tak. Ne, sem jeď, takhle budeš ještě v provinci. A možná v Černém Kragu se to bude rychleji doplňovat. A už tam ale nemůže jít. Ne, může, může, dobře. Tak, co s tebou, kámo, co s tebou? Ty jsi takovej bezprizorní tady. Zatím tě necháme samotnýho. 1080 z letáků, výborně. Já vím, že máš nízkou bojovnost, já si nic neudělám. Nemáš armádu, se kterou by si bojoval, kterou by si vedl do boje, a tak se opět dostal z těch depresí. Vem si zatím prášky. Změnilo se magické proudění, rozlévá se. Připraven k výkonu služby, skřípal šlechtic, tvůj šlechtic skřípal se vrátil do služby. No, to je hezký, ale já ho teďka nějak nepotřebuju úplně. Tak, jak se nám tady doplňují stavy? 9 tahů. Pánové, je mi líto, ale vás budu muset sloučit. Takže berzekři a plamené bestie. Zůstaly plamené bestie a z vás budou berzekři. Tak. Grimgor dostane novou armádu a potáhne na železnou skálu. Má větší pohyb. Tak. Dostaneš železnýho namase k sobě, protože umí čáry máry. Celou armádu. A ještě naverbujeme, hele, a už může 4, jak to, že může 4? To možná dodává ten namas. To možná dodává ten namas. A ještě naverbujeme jedny orky. Jedny gobliny, protože ty mám rád. Takhle, tak. Možná ještě něco? Ještě jedny orky, aby se neřeklo. Tak, výborně. Ty můžeš jít dovnitř. Ty můžeš jít do žalu. Hnusák pukavec. Grimgor verbuje. Dobře, vím o tom. Pokračujeme dál. Železnou skálu si zabereme zase pro sebe. Ty bláho, ale ta armáda, která tam vzniká, to není hezký. To je král zase. To je zase král. Shit. Shit. V příštím kole bychom tam mohli dojít, ne? Teďka se budeme ještě doplňovat. V příštím kole bychom tam mohli dojít. Tohle bych chtěl zabrat ještě taky. Tady se nám to staví. By se měla zvednout i poslušnost trošku. Hnusák pukavec by mohl zatím verbovat. Všichni, tady nejsou žádný budovy v tom valinném žalu na verbování. Můžeme přidat, to nám bude generovat větší příjem na stovku. Ne, tady prostě nejsou, tady nejsou postavený budovy na verbování, takže on tady nemůže verbovat, to je fajn. A tenhle, když bude verbovat, tak vzhledem k tomu, že má nízkou bojovnost, tak se mezi sebou budou pozabíjet, takže je potřeba je vyměnit. To je krásný, to je bomba tohle. Opravdu se mi to líbí, ano, jasně, víme o tom. Doufám, že moc nenaverbujou jednotek. Nájezd, Karakazgal, morová voda, nájezd vlastně. To nám furt patří ještě, ještě to nedobili. Furt nám to patří. Hele, poslušnost tam je v pohodě. Oni sice dělají nájezdy, ale...
Je taky škoda, že člověk nemůže vzít prostě tu posádku a vytáhnout tady do boje. A je trošku škoda. To bude teďka mít za cíl asi hnusák Pukavec, který tady naverbuje snad novou armádu a vytáhne do boje. Hele, můžeme zaútočit. Můžeme zaútočit? Vypadá to, že jo, můžeme. Dobře, asi zaútočíme. Asi zaútočíme, ale to nezvládneme v téhle epizodě, to je moc velká bitva. Takže dneska to bude muset asi držet trošku krátce ten díl. Dneska jsme spíš tak dělali tady taktické věci. Podíváme se na diplomaci. Mezitím 10. máme sílu. To není moc. Co ten pokřivený měsíc? Vy jste ve válce s Karakazul, no, tak to je skvělý to. Kdybych s váma ještě navázal nějaký vztahy, respektive bych vás pod sebe vzal, tak bych byl ještě ve válce s Karakazul, což by byla válka tady, tady a tady. To bych fakt už nedával. To už teďka tak sotva dávám. Ještě, že ty vysoký uzly se do nás nepouštějí. Ty mají větší sílu. Trpaslíky teďka posílili trpaslíci, ale vzhledem k tomu, že bojují s krvavýma kopíma, možná s vysokýma uzlama. A ještě s náma. Obchodní partneři říše. Karakazul taky není nějak extra silný, to bychom taky mohli pak asi. Vysoký uzly, oni budou mít hodně armád, ale takových jako roztříštěnej, nebo možná tady mají jenom malý armády a tady mají nějaký velký armády. Tenhle ten klan, ten bychom určitě asi vzali pod sebe, ale k čemu nám to je ta provincie, jako. O to akorát přijdeme zase. Krvavá kopí, ty s náma určitě nebudou mít nic společného. Dohoda neútočení, to si myslím, že zbytečný, obchodovat my nemůžeme. Takže to je taky k ničemu. Ty vztahy tady jsou takové složité. Možná bychom mohli vyslat, že bychom vyslali napřed na mase, aby zkusil něco. Můžeme zkusit něco. Zastavit armádu, anebo úkladnou vraždu. Má 30% šance na výsledek, pozitivní. Modifikuje pohybový dosah, no to je mi k ničemu. Zkusíme zabít Thorgrima. Uvidíme. Neúspěch. Nevadí. Protože v příštím díle se pustíme do bitvy. Grimgor se vrátí do Železné skály, aby napravil svou pověst, napravil svou čest a porazil trpasličího krále. Bychom my opět porazili trpasličího krále. Praporce nepotřebuju zrabování sídel. Dobrý. Vojvoda velení, jasně, takže má předměty. Oni sice, tohle je odolnost vůči magii, jenže trpaslíci magii nepoužívají, takže to bude víceméně k ničemu. Body nemá na rozdělení. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a těšte se na příště, bude bitva Grimgora proti, jak on se jmenuje, Thorgrimovi nevraživci. Tak jo, ještě jednou díky a uvidíme se příště. Tak čau.